Dobrý den, dneska to bude historie obce Blažejova u Jindřichova Hradce. První zprávy o Blažejově u Jindřichova Hradce pochází z roku 1359. Název je když tak odvozen od jména Blaženo, tak to asi víte, nemusím zmiňovat, asi to někomu z vás došlo. Hlavní dominantou obce je raně gotický kostel svaté Alžběty, pocházející z druhé poloviny 14. století. Portál v přízemí je však o 59 let starší. Na kostelní věži se před druhou světovou válkou nacházely tři zvony, z nichž ten nejmenší zvon svatý Josef o váze 150 kilo přežil. Je dílem zvonařství Rudolfa Pernera ze Suchého Vrbného u Českých Budějovic, který jej ulil už roku 1927. V současné době zní vždy při významných církevních svátcích. Přeji hezkou sváteční neděli. Naschledanou.